Gól na 2-0 dal Ivan Šranc a byl to taky gól velmi zajímavý. Taková jako breaková situace. Stanislav Tecl z otočky mu poslal balón do sprintu. Ale se Šrancem tam byl Ladislav Krejčí mladší, který úplně jako v jednu chvíli vypustil ten souboj. Spolíhal na gól. Že mu třeba golman křikl, holec, nebo prostě, že ho tam viděl. Viděl, že jde proti němu, jak si myslel, že to má. Takhle bych to já viděl, nevím, jak to viděl kluci, ale já si myslím, že to takhle bylo. Vykašlal se na to, nebo vykašlal, je těžký slovo, ale viděl, že holec je venku a prostě ten souboj vypustil a v ten samý moment si uvědomil, že to vypustil špatně, tak se zase rozběhl, to už bylo pozdě. Tady takhle, tam už stejně ten gól nic neřešil, protože ta prohra byla jasná, ale tam už tuším Panák hrál vepředu, protože měl něco s nohou, že jo? Takže ten tam ani nebyl. Takže podle mýho golman měl být ještě přece jenom o pár metrů vejš, jako v této situaci. A měl by k tomu balonu blíž. Tušíš, že Sparta má velkou komplikaci právě proto, že se zranil Panák, zranil se i David Hansko. Takže v zadních řadách to bude asi lepit v dalších zápasech ještě víc. No, takhle nechci být vše je tady, ale já už opakuju strašně dlouho, že nemáme stopery. Prostě nemáme. A pokud to nedoplníme vhodně, tak s tím budeme mít neustále problémy. Protože on se sice, David Hansko se zranil a nutno podotknout, že sám. Špatně to, co jsem viděl, tak tam špatně dopad na kotník. Panák mám pocit, že se zranil taky sám při tom skluzu. To on sice do něj Šranc trošku šlápnul, ale to si myslím, že bylo vedlejší. Prostě nám chybí stopeři, no, dlouhodobě. A to ještě chci říct, že pro mě třeba David Hansko není stoper, to není obránce. To je dobrý hráč, ale na jiný posty. Na kraj hřiště třeba. Buď, anebo prostě o kousíček vejš. Jo, my máme obránce, který neumí bránit většinou, bohužel. To je blbý, no. Už říkal vždycky Láďa Škorpil, že ten obránce v tom základu slova má to slovo bránit, že jo. Když ho neumí bránit, jak nemůže hrát obránit. No, tak. Ale ono to tak je, jako ostrá je to slova. Ročník má útočit, no. Jo, no. Ano. Pak je záložník, tak to, že dává záložník. To, že obránce umí zaútočit, to je krásný, to je plus, ale já se ještě vrátím k tomu gólu prvnímu. Prostě, když se podíváte, jak centruje Bacha, kde je Láďa Krejčí, stojí proti němu asi 7 metrů, prostě protože Láďa Krejčí není obránce. Znovu to říkám. Láďa Krejčí má hrát levýho. Takže další, co není obránce. No jasně, levýho záložníka nebo levý křídlo, že jo? Ten umí připravit ty situace, ale neumí bránit. A už rozhodně neumí bránit v derby, jako. Ale pozor, tak Jindřich Trpišovský zase třeba na obrané posty dá někoho, kdo taky není obránce, a tím obráncem se stane. A hraje tam dobře, takže ve Slávii to třeba funguje. Musí k tomu ten hráč mít předpoklady. Jo. Pokud tě k tomu nemá, tak tam prostě nemůže vejít. Aha. Ty by si mohl třeba hrát obránce, kdyby ti to řekl Jindřich Trpišovský? No, tak krajního určitě. Já už jsem ho párkrát hrál, i když ke konci zápasu, a myslím si, že bych to zvládl. Mhm. A ve prostřed? No tak to asi ne. To bych prohrál každou hlavu. No, no tak ty jsi menší ještě jak Jiříka Bohdalová. To zase ne. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.